Strana 48, cvičení 3, přečte si zadání, vypočítejte, prohlížím si, co mám počítat, mám dopočítávat. Tak se do toho pustím. Dvě třetiny a kolik chybí do jedné. Tak já si to nejdřív trošku znázorním. Jedné, tak to je jeden celek, to je jedna celá. A tady je to o třetinách, takže já bych si to měl rozdělit na třetiny, protože se tady budu pohybovat ve třetinách a celek jedna jsou vlastně jedna, dva, tři třetiny. Jo, to se rovná tři třetiny. Já mám dvě třetiny, tak nějak přibližně. Tak a kolik mě chybí jedna třetina? To je tady jasně vidět. Takže třetiny, to musí být všude a tady dvě a jedna rovná se tři. Rozumíme, paráda, jdeme dál. Čtyři desetiny minus kolik rovná se nula. Takže abych to zlikvidoval, tak musím zlikvidovat všechno. Tak musím zlikvidovat čtyři desetiny. Čtyři a jedna třetina a kolik chybí do pěti a jedné třetiny? Tak části mám, ale tady to je vlastně čtyři a kolik chybí do pěti... 1,7 a 9 desetin minus kolik se rovná 3 a 9 desetin. Části jsou shodné, takže s nimi nic dělat nebudu, ale tady je to 7 bez kolika rovná se 3, takže 7 bez 4. 2 a 5 osmin plus kolik rovná se 3. Aha, takže tady to bude trošku, tady musí mít 3 celé. Takže mám už dvě celé a nějakou část 5 osmin, takže budu doplňovat osminy. A do toho jednoho celku, který mi tady chybí. mně chybí ještě nějaké osminy a musí jich být 8, osm osmin a pět a do osmi chybí 3. Takže tady chybí 3 osminy. 7 a 3 desetiny minus kolik rovná se 7. Takže celky jsou v pohodě. A tady musím zlikvidovat tu část. Tři desetiny. Tak, dlouhá ukázka, zkusíme D, tak to zkuste sami a za chvíli se podíváme na řešení. Na chviličku si přerušte video. Tak jdem na to. Tak jak jste počítali? Čtyři, tři pětiny a kolik chybí do 9 H. Tak tady se muselo dopočítávat jak celky, tak části. Takže celky... To bylo 5, a části ještě chyběla jedna pětina. Tady 8 a 9 setin minus kolik rovná se 1 a 1 setina, takže zase celky bez 7, minus 7 a tady bez 8 setin. Tak, a teďka teprve na to řešení. Máme to takhle pod sebou. A máme to. Skvěle, máme to správně. Tady se musí trošku víc uvažovat, ale to není pro vás problém, protože tohle to zvládáte.